Většině lidí, kteří začínají na malém hospodářství, někdo hned řekne, že nejchytřejší volba jsou slepice. Prý jsou nenáročné, dávají vejce, snadno se chovají. A někdy to opravdu sedí. Jenže u spousty z nás nejsou slepice tou nejproduktivnější ani nejziskovější cestou, zvlášť pokud chceš vybudovat něco skutečně soběstačného a stabilního. Skutečnou hodnotu často vytvoří zvířata, která pro tebe pracují víc. Vyprodukují víc jídla na menším prostoru, vyžadují méně složité péče a dokážou přinést pravidelný příjem i na malé parcele. V tomhle videu sdílím 5 praktických voleb, které umí udělat farmu, na pohled i ve skutečnosti produktivnější, udržitelnější a finančně jistější, aniž bys k tomu potřeboval hektary půdy nebo obrovskou investici. Pokud chceš hospodářství, které opravdu podrží rodinu, jsi na správném místě. Jsem rád, že se sem dostal. Pojďme začít. Křepelky jsou důležité, protože řeší tichý problém, který mnoho malých hospodářů cítí každý den. Málo místa a pomalá návratnost. A přitom nechceš přidávat stres ani složitost. Důvod, proč křepelky fungují, je prostý. Respektují, jak vypadá skutečný život. Dospívají už za 6 až 8 týdnů, denně snášejí malá, ale výživná vejce plná bílkovin a zvládnou žít i v prostoru, který je velikostí blíž skříni než kurníku. Nevyžadují dokonalé podmínky ani neustálou pozornost. Fungují i ve dnech, kdy jsi unavený, máš práci nebo se doma něco řeší a právě proto dlouhodobě vydrží. Na začátek ti stačí jednoduchá klec, čistá podestýlka a kvalitní startovací krmivo. Jestli máš volný kout v garáži, ve stodole nebo v přístřešku, máš v zásadě hotovo. Reálně děláš jenom 2 věci. Udržuješ čerstvou vodu a ráno sbíráš vajíčka. Žádné nekonečné ladění, žádné přemýšlení, jestli to děláš správně. Aby to běželo, soustřeď se na jediný zvyk. Zkontroluj vodu ještě před snídaní. To stačí. Časem se nezmění jen tvůj přísun bílkovin. Změní se i to, jak se cítí tvoje dny. Menší závislost na obchodech, víc soběstačných rozhodnutí, o něco víc kontroly nad tím, co rodina jí. Proč jsou křepelky tak cenné i z hlediska výdělku? 1 chovný minitýmta, 1 samec a 3 až 4 samice zvládne vyprodukovat až kolem 300 vajec za rok v prostoru menším než běžná přepravka pro psa. Oproti tomu slepice potřebují výrazně víc místa a často 5 až 6 měsíců, než začnou snášet. Křepelky jsou připravené zhruba za polovinu času a samotná vejce jsou nutriční malé bomby. Bývají bohatší na bílkoviny, vitamin B12 a železo a na farmářských trzích nebo ve specializovaných obchodech o ně roste zájem. 10 až 12 křepelčích vajec se často prodá za cenu, kterou u slepičích dostaneš jen zřídka a návratnost je rychlejší při stejné denní práci. Další výhoda, na kterou se zapomíná, je hluk a místní pravidla. Křepelky jsou téměř tiché, hlavně ve srovnání s kohoutem, což je zásadní, pokud bydlíš blízko sousedů nebo v oblasti s omezeními. V některých místech jsou navíc křepelky vedené jinak než drůbež a tak se stane, že tam, kde slepice narážejí na zákaz, křepelky projdou bez problémů. A jejich poměr krmiva k vejcím je překvapivě úsporný. Když ceny krmiv vyletí, právě tahle efektivita dokáže rozhodnout, jestli zůstaneš v klidu nebo začneš počítat každou korunu. A teď něco, co dává rodinám pocit bezpečí, škálovatelnost. Potřebuješ zvýšit produkci rychle? U křepelek se dá v jedné sezóně přejít ze startu k solidnímu množství vajec, protože do chovu dospějí během 6 týdnů. To u slepic ani u větších zvířat prakticky nejde. U křepelek je navíc křivka učení mírná. Když je udržíš v suchu, čistotě a bez průvanu, bývají odolné a mívají méně zdravotních komplikací. A to znamená méně výdajů a méně ztrát, které začátečníky bolí nejvíc. Králíci jsou důležití, protože řeší jiné tiché téma, drahé maso a omezený prostor a přitom přinášejí hodnotu, kterou lidé často přehlížejí. Důvod, proč králíci fungují, je jednoduchý. Patří k nejefektivnějším producentům masa. Dobře vedená samice dokáže při pravidelném odchovu dát během roku desítky kilogramů libového masa, a to na prostoru, který se vejde do dvora, na krytou verandu nebo pod přístřešek. Nepotřebují pastviny, obří investice ani komplikovanou péči. Rozmnožují se rychle, takže produkce může být udržitelná a pravidelná. Na začátek ti stačí jednoduché kotce, 1 samec a 2 samice. Jestli máš menší zahradu nebo chráněný kout, jsi připravený. V praxi jde o to, že 2krát denně doplníš krmivo a 1 týdně vyčistíš kotce. Žádné přestřelené systémy, žádné nekonečné tabulky.
Aby to fungovalo, drž se jednoho bodu. Každý večer zkontroluj napáječky. To je celé. Časem to nezmění jen zásoby masa v mrazáku. Změní se i pocit, že malý prostor umí být produktivní. A pro mnoho rodin je tohle obrovské uklidnění. Jednoduchý trik, který pomáhá v létě, je malý ventilátor nebo stínění u kotců. Není to nutné pořád, ale králíci špatně snášejí vedro a prevence bývá levnější než ztráta chovu. Proč jsou králíci výjimeční i ekonomicky? Jejich krmný poměr patří mezi nejlepší. Ve srovnání s většími hospodářskými zvířaty často vychází levněji vyprodukovat kilogram masa. Navíc je králičí maso přirozeně libové, s vysokým obsahem bílkovin a nižším množstvím tuku. Pro rodiny, které chtějí čistý zdroj proteinu a kontrolu nad kvalitou, je to obrovská výhoda. A prostorová účinnost je až překvapivá. Malý chov může běžet ve standardním zahradním domku, pod carportem nebo v části kůlny, aniž by zabral půlku pozemku. Největší hodnotu tvoří jejich reprodukční rytmus. Samice může mít vrch zhruba po měsíci, průměrně několik mláďat, a ta dosahují porážkové hmotnosti během 2 až 3 měsíců. To znamená, že od připouštění k jídlu se můžeš dostat pod 90 dní. A když se naučíš plánovat, můžeš mít produkci rozloženou tak, aby byla plynulá, ne chaotická. Finančně to často začíná skromně. Základní kotce, chovný trio a pár drobností se dá pořídit s nízkým rozpočtem. Krmivo se dá částečně doplnit zbytky ze zahrady, listím, trávou nebo plevelem, pokud víš, co dáváš, a je to bezpečné. Zpracování masa se dá dělat doma, což ušetří poplatky. A vedlejší bonusy, kůže, pokud se do toho chceš pustit, a hlavně trus. Králičí hnůj je pro zahradu zlatý, protože se často dá použít přímo bez dlouhého kompostování, což usnadní pěstování zeleniny. Včely jsou důležité, protože řeší tiché spojení 2 věcí: příjem s nízkou denní náročností a celkové zdraví zahrady. Důvod, proč včely fungují, je jednoduchý. Jsou téměř soběstačné. Silné včelstvo dokáže za sezónu vyprodukovat desítky kilogramů medu a také vosk, a oboje jsou produkty s vysokou poptávkou. Nevyžadují každodenní krmení, obří plochu ani to, abys celý den běhal kolem. Pracují, i když spíš, a pro malou farmu to umí být zásadní rozdíl. Na začátek ti stačí 1 úl, základní výbava a ochrany pomůcky. Pokud máš slunný kout mimo hlavní pohyb lidí, jsi připravený. Reálně kontroluješ stav úlu 1 za pár týdnů v sezóně. Žádné přehnané optimalizace. Aby to běželo, drž se jedné věci. Když včelstvo sílí, přidej medníkové nástavky. To stačí. Časem se nezmění jen možnost prodeje medu. Změní se i to, jak funguje zbytek pozemku. Včely opilují stromy, záhony i květy a výnos se může výrazně zvýšit. Mnoha lidem včely zaplatí už tím, že najednou sklízí víc ovoce a zeleniny. Med je navíc produkt, který lidé rádi kupují lokálně a často za vyšší cenu než v obchodě, protože chtějí surový, poctivý med bez směsí. A pak je tu vosk. I malé množství vosku může otevřít další zdroj příjmu. Svíčky, balzámy, masti, jednoduché domácí výrobky, které mají vysokou marži. Pro mnoho malých hospodářů to znamená, že se z víkendové činnosti stane stabilní drobný příjem. A škálování je překvapivě nenáročné, protože 10 úlů neznamená 10krát víc času. Kontrolní rytmus zůstává podobný, jen je o něco delší. Kachny jsou důležité, protože řeší tichý problém škůdců a špinavé údržby a přitom umí být produktivnější než slepice způsoby, které překvapí. Důvod, proč kachny fungují, je jednoduchý. Jsou odolné, často méně náchylné k některým nemocem a přirozeně loví slimáky a hmyz. Snášejí větší vejce z bohatší chutí a v mnoha podnebích se jim daří skvěle. Nevyžadují dokonalé kurníky ani komplikované rutiny. Přizpůsobí se reálným podmínkám a to je důvod, proč jsou spolehlivé. Na začátek potřebuješ jednoduchý přístřešek a přístup k mělké vodě. Kachnám často stačí dětský bazének nebo vana, kde si mohou čistit peří a hlavu. V praxi jim dáš krmivo a necháš je, ať se pohybují po pozemku. Žádné přemýšlení do detailu. Aby to fungovalo, zaměř se na jedinou věc. Pravidelně měň vodu. Kachny vodu milují a umí ji rychle znečistit. Když to zvládneš, zbytek se srovná. Časem se nezmění jen snůška. Změní se i zahrada. Méně slimáků bez chemie, lepší propojení zvířat a rostlin, víc klidu. Malý detail, který pomáhá, je sláma místo pilin jako podestýlka. Není to povinné,
ale sláma lépe pracuje s vlhkostí, protože kachny umí dělat nepořádek. Kachní vejce se často prodávají dráž, protože pekaři je milují pro krémovou konzistenci a vyšší obsah některých živin. A mnoho kachen snáší i v chladnějších měsících, kdy slepice zpomalují. Když někdo prodává vejce, tahle stabilita dokáže vyrovnat zimní propady. A kachny, na rozdíl od slepic, většinou neničí záhony škrábáním tak agresivně. Často se mezi řádky jenom projdou a vyzobou to, co nechceš. A pak jsou tu kozy. Kozy jsou důležité, protože řeší tiché spojení správy pozemku a drahých mléčných výrobků a dokážou vytvořit víc příjmových cest z jedné investice. Důvod, proč kozy fungují, je jednoduchý. Jsou více účelové. Dávají mléko, pomáhají s nálety a plevelem a jejich mláďata mohou být obnovitelným zdrojem příjmu. Ten disposition nepotřebují obří pastviny jako skot, ale potřebují to jednu věc, kterou nesmíš podcenit, dobré oplocení. Když máš i menší kus zarostlejší půdy, kozy z něj umí udělat použitelný prostor. Na start stačí bezpečný plot, přístřešek a minerální doplňky. V praxi střídáš části výběhu a pokud máš dojné kozy, dojíš pravidelně. Žádné překomplikované postupy. Aby to drželo zdraví, soustřeď se na jednu věc. Pravidelně kontroluj paznechty a zhruba každých 6 až 8 týdnů je uprav. To je drobnost, která dělá obrovský rozdíl. Mléko z koz je pro mnoho lidí snáze stravitelné než kravské a z něj můžeš dělat výrobky s vysokou hodnotou. Čerstvé sýry, mýdla, krémy. Když se naučíš 1 nebo 2 produkty, můžeš na malém prostoru vytvořit něco, co se prodává za prémiové ceny. A kozy jako úklidová služba jsou kapitola sama pro sebe. Jsou to prohlížeči, nejen pastevci, a často si vybírají křoviny, ostružiny a invazní rostliny, které by tě jinak stály hodiny práce nebo peníze za mechanické čištění. Je tu ještě jedna věc, kterou mnoho malých hospodářů přehlédne a přitom je důležitější než přidat další zvíře. Místo snahy chovat všechno najednou začni s jedním druhem a nauč se ho opravdu dobře celý rok. Jeden jediný fokus často udělá celou farmu jednodušší, aniž bys přidal více práce nebo chaosu. Každý druh má vlastní potřeby, chování a sezónní rytmus, které se naučíš jen zkušeností. Když začneš hned s 5 druhy, roztřištíš pozornost a drahé chyby uděláš všude. Když začneš s jedním, chyby uděláš taky, ale budou soustředěné a poučné. A znalosti ti zůstanou. Finanční přínos je výrazný. Když zvládneš jeden druh, máš menší ztráty, stabilnější produkci a často i kvalitnější výstup, který se prodává lépe. A když přidáš druhý, nepřidáváš ho z pozice stresu, ale z pozice jistoty a určitého základu. Jinými slovy, farma s jedním opravdu dobře vedeným druhem bývá ziskovější a klidnější než farma, kde je 5 druhů a všechny tak nějak přežívají, protože na nic není čas. Cíl není sbírat zvířata. Cíl je postavit udržitelný systém, který dlouhodobě podpoří rodinu. Vyber si druh, který nejlépe sedí k tvému prostoru, času a tomu, co lidé v okolí skutečně kupují. Dej mu 1 celou sezónu plné pozornosti. Nauč se zdraví, rozmnožování, ustájení a jednoduchý prodej. A pak, až to bude pevné, přidej další. Nemusíš změnit celý pozemek přes noc, stačí jedno stabilní rozhodnutí. Vyber si dnes jedno z těch zvířat a začni malé kroky už tuhle sezónu, i když to nebude dokonalé. Tak začíná skutečná soběstačnost. Ať už jsou to křepelky pro rychlé vejce na malém prostoru, králíci pro efektivní maso, včely pro téměř pasivní příjem, kachny pro spojení vajec a ochrany zahrady, nebo kozy pro mléko a správu zarostlé půdy. Každá z těch voleb tě posune blíž k potravinové jistotě a finanční nezávislosti. A pamatuj, ziskové hospodaření není o tom následovat trendy nebo dělat to, co dělají všichni. Je to o tom vybrat zvířata, která fungují s tvou situací, s tvým prostorem, s tvým časem a s tvým trhem. Těchto 5 druhů často překoná slepice v hodnotě, efektivitě nebo v tom, kolik různých užitků přinesou z jedné péče. Děkuju, že jsi tu strávil čas. A jestli ti to pomohlo, dej tomu like, ať se to dostane k lidem, kteří potřebují praktickou radu. Napiš mi do komentářů, které zvíře ti připadá nejreálnější právě teď. Čtu to a rád uvidím, co buduješ. Uvidíme se příště.